Vítejte u našeho videa, ve kterém se podíváme na tyto karty Firebird, které byly inspirovány bájným by ptákem Fenixem. Jedná se o velmi zajímavé spíše klasické karty ve svěžím kabátku, takže pokud hledáte karty spíše klasického ražení, pak vám tento balíček určitě nesmí uniknout. Dneska se na karty podíváme, samozřejmě si otevřeme. Pokud by vás karty zaujaly, tak je najdete jako vždycky na našem e-shopu magic4.cz, odkaz dám hnedka dolů do popisku videa. Teďka už ale pojďme a pojďme si otevřít tento balíček společně. Již z prvního pohledu na krabičku je jasné, že se jedná o takový ohnivější balíček, ostatně, jak jsem říkal v úvodu, karty byly inspirovány Bajným ptákem Fenixem, který stále dokola a dokola povstává ze svého popela. A je to právě Bajný pták Fenix, kterého můžeme vidět zde v tomto pikovém symbolu, myslím si, že autoři to zakomponovali velmi pěkně, že to působí velmi dobrým dojmem. Dále, kromě těchto prvků, kromě tohoto pikového symbolu s Bajným takem Fenixem, zde máme také nápis Bicycle a také název tohoto balíčku, tedy Fire. Bird. Z boku se dozvídáme, že karty mají Air Cushion Finish, tady povrchovou úpravu pro jejich lepší klouzavost. A také se dozvídáme, že karty byly vyrobené v USA firmou United States Playing Card Company. To stejné máme z druhého boku ze spodu máme nějaké ty výrobní informace, no a ze zadní strany si můžeme prohlédnout již dopředu to, jak bude vypadat zadní strana tohoto balíčku, to znamená máme zde dva ptáky Fenixe v těchto kruhových motivech, no a také se můžeme těšit na tento pěkný rámeček a další ohnivé motivy. To si myslím, že pro tuto krabičku by to bylo všechno, pojďme si karty otevřít a podívat se na karty, které najdeme uvnitř.

Uvnitř balíčku najdeme jednu reklamní kartu navíc a také kartu obou stranou, což jsme samozřejmě velmi potěšilo jako kouzelníka. Samozřejmě tato karta má velmi široké využití pro nejrůznější karetní triky. Dále pak zde máme dvojici žolíků, jsou to klasičtí žolíci, jak je známe z karet Bicycle, to znamená král, který jede na kole kolem patníku 808. Jeden z těchto žolíků je barevný, druhý z nich je zase černobílý. Pojďme se podívat také na čtverici S v čele s SM Pikovým. Vidíme zde tento pikový symbol, do které kterého byl zakomponovaný by pták Phoenix. Už jsme měli možnost vidět tento design na krabičce a mně se tento design opravdu velmi líbí. Pojďme se podívat na zbývající SA, ta vypadají poměrně klasicky, pouze tento vnitřní symbol se designově trošičku změnil, no a to uvidíme také na kartách číselných, že to bude společné, tato designová změna. Uvidíme tyto symboly nejenom na SA, ale také na kartách číselných. Karty obrázkové, poměrně klasické, pouze designové ladění, respektive barevné ladění se nám trošičku překlopilo do ohnivých takových teplejších barev, jinak se jedná o klasické designy, které známe z klasických karet Bicycle. No a zde už máme karty číselné, jak jsme si říkali. Číselné karty jsou klasické. Pouze se nám změnil design těchto vnitřních symbolů. Takže tady máme karty pikové, tady jsou karty kárové. Můžeme se podívat také na karty křížové a také na karty srdcové. Takže mi se tento design líbí. Zároveň je to na jedné straně klasický design, na druhé straně se nám zde něco trošičku designově změnilo a posunulo, takže za mě velmi povedené karty, zejména pak pro někoho, kdo hledá karty, zejména na kouzlení. Pojďme se ale teďka podívat také na zadní stranu tohoto balíčku. Zadní stranu tohoto balíčku jsme si v podstatě již velmi dobře popsali při prohlídce krabičky, to znamená, máme zde dvojici těchto bájných fénixů ve zlatém kruhovém motivu, který tak trošičku vystupuje z tohoto zlatého rámečku který máme kolem dokola. Jinak zde máme další ohnivé motivy a takovou zajímavostí je, že karty obvykle mají bílé okraje, tady zde tyto okraje jsou tedy tmavě červené, takže toto by byla zadní strana. Na jednu stranu se jedná o poměrně klasický konzervativní design, ale mě osobně se líbí, mě se tento motiv Fenixu líbí dlouhodobě, nejenom na tomto balíčku, tady si myslím, že to je velmi dobře zpracováno, že ten Fénix vypadá dobře a že to je velmi dobře zakomponováno. Do ostatních prvků, které zde máme. Takže toto by byly karty Bicycle Firebird, dejte mi vědět do komentáře pod videem, jak se tyto karty líbí vám. Za mě povedený balíček, který se hodí nejenom na kouzlení, ale také třeba do sbírky, samozřejmě také pro různé karetní hry. Takže, jak jsem říkal, napište mi dolů do komentáře pod videem, co na tyto karty říkáte. Pokud se vám toto video líbilo, pokud se vám líbila tato recenze, určitě nezapomeňte dát palec nahoru tomuto videu a také se třeba přihlásit k odběru, pokud ještě přihlášení nejste. Já vám děkuji za slednutí. uvidíme se zase někdy příště.